7.5. Tě chcem pozvat do Výškova, Havana Club, Kali a Peter Pan, těším se na vás. Já doufám, že tuto akci budeš podporit a bude se ti tam strašně páčit, protože vonku je teplo, tak treba jít naspět do klubu, dovnitra. 7.5. Havana Club, Výškov, Peter Pan a Kali, těšíme se na teba, už aby to bylo. Takže dojdi tam, čekáme tě tam. Toto turné ti prináša svet, dneska som stratený, zmizol pri zatmení, dneska fakt dajte mi pokoj, dnes ne. Dnes ne.